Dámo a pánové, dobrý večer. Vítám vás na tiskové konferenci po utkání HC Vítkovice Ridera, HC Verva Litvínov. Vítám na ní oba dva trenéry. Za hosty pana Radima Skuhrovce, za domácí pana Jakuba Petra a poprosím pana Skuhrovce o zhodnocení zápasu jako prvního. Pardon. Prosím. Dobrý večer. K utkání jenom krátce nám se podařil vstup do utkání. Dobře jsme bruslili a ve druhé třetině Vítkovice přidali a dostávali nás pod tlak, ale nám se podařilo tou poctivou obranou a jednoduchostí a dobrým bruslením nakonec to utkání zvládnout. Už je to poslední utkání proti Plzni, jsme odehráli velmi dobře a jsme strašně rádi, že jsme na to navázali. V dnešním utkání se nám podařilo střelit branku jak v oslabení v přesilovce, tak i ve hře 5-5, takže odjíždíme domů se spokojeností, ale samozřejmě ne s velkou, protože nás čeká ještě obrovská práce a musíme se soustředit na každý utkání, protože bychom chtěli uspět. Děkuji. O zhodnocení poprosím také pana Petra. Tak já souhlasím tady s tímhle hodnocením. První třetina Litvinov bruslivější, větší energie, šance, zaslouženě vedli 2-0. V té druhé paradoxně, když jsme většinu času strávili v útočném pásmu, tak zase asi budu opakovat, je tam ten nedůraz brankovišti, možná i trošku klid na hokejkách při tom zakončení. A samozřejmě s tím souvisí přesilové hry. Litvajs dostal 5-4, 5-3. Závěru z toho tlaku 5-3 už vlastně dal tu třetí branku a ta asi ten zápas už definitivně rozhodla. Takže za mě první třetina špatně, pak už se to těžko nahánělo. To asi všechno neměl. Děkuji. Dámo, pánové, prostor pro vaše dotazy. Tak vám děkuji. Děkuji vám trenérům. Přijáme skvělý večer.